musel z hory pryč? Zatímco jiným, dopustivším se srovnatelného hříchu, byl v Kutné hoře vyšoustán Pardus. To byl trest výpraskem. Jmenovitě to odnesli čtyři osoby, Šimek a jeho žena Dorota a Lorenz a jeho Kristýna, protože si svoje ženy vyměnili a oni k tomu svolili. A tentýž osud stihl i mandalen